Nice try, no. Má bazooku, vole, jak dlouho Alvinou bazookou? Je bug na 1000%, ale by mu nemohlo v solo vyjít. Čet on ten klip, jak jsem ho zajebal, protože mu nefungovala klávesnice, tak si dal dostal, že na IG. Ježiš! Ježiš, to může mít. Dobrý. Uf. Tak logicky já dojím, že jinak to nedává logiku. Kámo! Proč vždycky musím naběhnout do někoho, kdo má tu bazuku, kurva? Jakoby teď jsem taky naběhnul, že ale dosáhl byl úplně mimo, vole. To bude tak boring fight. Píčo, už jsem jak Janeček. Dobrý, tam nějakého žrali. Jestli mu jí zaznal Adamko, tak asi má, vole. Chtěl jsem to tam napsat, ale bál jsem, radši jsem to tam napsal, protože bál, bych se bál, že by byl z toho mér. Čau, Denisy. Za 30, za 30, za 30, za 30, oj, oj. Dneska jsme měli češtinu, to je dosáhl 45-minutový podcast. A zbytek 3 jsme se jenom povídali. OK, I'm double king this bitch. Fortnite Pride, bydlí s rodičema. Taky dobrá vola. Samý perly dneska v tom chatu. Bojím se, co přijde dál. Chat! Kamo, je 5 bazuk v lobíčku a já už jsem potkal třetí! Nice try, no. God, kamo! Mám nic nabitýho ani. Dobrý, nebyl v fajti se mnou. Kámo, dobrý, nebyl v fajti, ty slabý p***u si zasranej. Jako zkoumá, co jsem řekl, jako, nebo... To je super. Jo, jo, super. 1v2 plus jednomu nechám jedno. Ježiš, mě to tak baví ty arény, ty p***a. Ježiš, běž ty do p***i, kurva, smrdi. Nazdar. Max damage, k***. Spoje se. Oh, jeden hit prostě, kámo. Střílím ho tady půl hodiny.
pod mostem asi. Hádám. Někde schovaný. No v tom buši tady. Buši není. Haló. Nějaký klip, bolí mě pičo ruka dneska, nějaký důvod, nevím proč. On je pod tím mostem tak na 99%, ale není v autě chat. Ani v tamtom, ani v tamtom. Je pod mostem, si myslím. A já se ani pod mostem tak odhýlo, no. Vidíte, v autě není. Taky jebeti. Kdyby celou dobu kráčal pode mnou, ale to bylo dobrý. On legit outhealuje, ale však nemůže outhealovat sola, kámo. To musí být jedině buk, ne asi. Nemůžeš outhealnout sola, to nejde. Bo jakoby jde, ale ne do vlád zóny, vole. Tak nic, no. Tak počkáme. Nejde to, to není hard nebo ne, to prostě nejde, to nemůžeš udělat. Musí být někde bug. A nebo tam je na té farmě, ale chcípno. Nemůže to dát opět do konce. V solech. Tak možná. Bez toho srdže, ale v solech určitě ne. Když bude buglej, stejně vyhraješ. Nevyhrou, že jo? Jestli je buglej, vole, jak nevyhrou, když mu to neubírá hátka, brácho. Budeš, vole, za první mít štěstí, aby tě někdo nepošl plus zónu a plus, vole, to musíš ještě všechno dobře natajmovat, to nemůžeš popadat, jak chceš. Chat, už jsem se díval tak 5x nahoru, nevím kolikrát chcete, abych se tam díval, když vám to dojde, že to není Skybase. Tak kouknu se na replay, že ale jestli to instalívne nebo bude pod mapou, tak stejně nepůjde vidět. No jakoby vůbec nepůjde vidět, že jo, pře replay, vole, v arenách je na Já se nebudu moc podívat až na farmu. Takže já se tam nemůžu dívat. Kamo, ještě minuta 30. To je si outhealer v solek, ten nemůže dát, chápe to. Jako mám bazuku, vole, takže já vydržím ještě nějakou dobu, ale jako myslím si, že je spíš buglej, no. Protože to hledat sol by bylo hodně hard. Je někde bug určitě. Říkám, nebude však dosáhat trvalý ty idiota. Má bazooku, vole, jak dlouho outhealnu bazookou? To budu mít tak 10 sekund navíc aspoň, ne? Je bug na 1000%, ale by mu nemohlo v solu vyjít. Navíc ty zóny ani nebyly na farmu všechny. To nemá šanci, aby mu to vyšlo. Ne! Dobrý. Deset, devět. A zrovna mě dneska psal nějaký týpek, že když dám win, vole, s 10 kilama, tak, vole, ta suba nebyl buglej, outhealoval, jsem říkal, že to nedá.